A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vilma Cibulková. Známá česká herečka Vilma Cibulková k nám zavítala, což nám dělá radost. A já jí za to dokonce dám tady napít vody. Dobrý den, Vilmo, jak se máte? Dobrý večer. Vypadáte výborně. Děkuji, vy taky. Jo? Ano. Já taky, jo? Ano. A přitom já jsem dneska měl takový středně průměrný pocit. Já jsem nemohla. Jak nemohla? Nastartovat takovou tu komickou notu, no. Jo, nastartovat ráno. Ano. No jo, tak jestli záleží. Mě totiž dnes mezi druhou a třetí, já vím, že se to do show netahá, ale zemřel mi jeden člen rodiny, zvířecí rodiny. Pardon, trošku záleží i na druhou. Musím to říct. Já budu plakat. Ne, nemusíte. Ne, tak... Ne, to by bylo špatné, kdyby se to rodiče dozvěděli přes kamery. Já jim to teprve odjedu říct. Jo, ale je to některý z těch zvířat, co jsou ano. Člověka. Není to nějaký užitkový zvíře? Ne, běhá mi podvoře. Jako nejde o slepici třeba, nebo o něco. Jde o slepici, jo? Mám to někdo řekl? Ne, ale vy jste přišla. Ale já jsem to nikomu neříkal. Ne, jak jste přicházela, jsem si říkal, snad jí nezemřela slepice. Ne, tak upřímně řečeno, já jsem to řekl, protože slepice mně přijde velmi jako nesmuteční zvíře. Víte, je to užitkový zvíře, snáší vejce, no a pak se udělá polívka taky a tak dále, že jo. A já jsem jako malej viděl příbuznýho, který dal na špalek a usekí hlavu. Já jsem to taky musela u nás na vsi dělat. A vy jste ze psi, ne, jo? To přišla paní sousedka Dvořáková, ona mi říká paní C, a když si prostě přišla a říká, má takovou měnou vadu řeči, a přišla a říká, Dvořák je vázník a potřebujeme popravit kohouta, a vy jste z toho venkova, tak no. Musíte pomoct. A já říkám, ne, paní Dvořáková, já běžím Markýza de Merteuil, hraju velmou to, musím do divadla pod Palmovkou. Nedala si říct, pak jsem se vymlouvala na to, že mám tu sekeru. Nedala si říct, když jsem se vymlouvala, že umím sice porazit, nebo jaksi užitkové zvíře, jako je králík, byť nechci nikoho rozesmutnit, i stahovat rychle do 2 minut, aby se mi nepotrhal, že? To jsem všechno zvládala v dětství. Ano, tak... ale slepice ani kohuta jsem v životě nevraždila. No tak jednou jste začít musela. No, takže 2 hysterické ženské, paní Dvořáková držela, řvala, tňete. No a já jsem tňula. A ono, ta sekera byla tak strašně, Dvořák prostě nenabrousil sekeru a byla tak strašně tupá, že jsme ho už vejkali. A teď paní Dvořáková řvala, já jsem řvala, kohout řval, byl to strašný mord. A vy žijete pořád v domku, ne? Ano. A pořád si tak hospodaříte trošku? Ano, stále. No to je ale výborná věc pro psychiku. Ano, podle geniální. Mě. Ano. A jak dlouho takhle bydlíte v domku? Vy 32 let. 32 let a to je někde na kraji Prahy, ne? Ano, Praha 9. No tak to je krásně, tak vy svým způsobem můžete pořád ty své zkušenosti z venkova využít, že jo? Já je využívám. No tak jako... I na divadle. No ale nemůžete truchlit kvůli slepici přece. Ale ne, to byla... A oni nevypadají chytře, ty slepice. Ona byla mazlíček. Jak ona, mazlíček? Prostě byla jako nemazlíve... holoubátko. A teď oni mají takovej ten vytřeštěný kukuč. Ne, to nebyla obyčejná slepice. Ne, jaká? Hedvábná. Hedvábná? Ano. Jako ten nějaký druh? Ano, nesla takovýhle vajíčka. Čili neužitková. A jako hedvábná je druh jako kvůli peří? Nebo? Ano. Jo? Ano. Ve své podstatě je takhle malinkatá a jinak je takhle velká. Byla. No kolik jí bylo? Já nevím. Jak to? Já jsem si ji pořídila od jednoho pána. No, ale jsem měla... si vždy prosila. Já jsem jí prostě... si ji vyprosila a ona to... No, jak dlouho jste jí měla vy, ale? 30 dní. Tak si zjistěte, jaký... Jsme hrozní hospodáři. No, tak se pojďte, jakýho věku se dožívají. Ale ne, se tak ona nastydla pravděpodobně.
Ona nastydla. Ona nastydla. Slepice? Ano, ona nastydla, protože byly deště, už jsme v tom monzunu. Měla kůrník, ne? Ano, měla, ale už to nezvládla. Jakože byste jí tam dala radiátorek, jako? Ale i to mají. Oni mají vilu doma na zahradě, vilku. Pojďme k tomu pro Artu. Pane Jene, pojďme se domluvit. Pojďme se domluvit, proč tak pojďme tady. Ano. Dobře, řekněte pojďme o prátu, ale stejně mám hlavu plnou slepice. Přesně. A pak to až přijdu domů, tak se podívám na hedvábný slepice, jakýho se dožívají věku, třeba se dožívají 3/4 roku. Ale zapláčete, jak jsou krásný. Skutečně. Já kvůli slepici, myslím, těžko bych se rozbrečel. A oni mě dost naštvali jako mladýho. Já je mám vychované. Taky vám skákal kohout na hlavu? Ne, kvočna. Kvočna. Mě kohout. Ano. Já vlešel do kurníku a letělo to na mě. Jo. Viděli malý, já byl hedvábnej chlapeče. Ano. Umím si to představit. A tyhle kurvy hnědý se tam bobe. To já jsem sedla na bobek na dvoře, že jo, chtěla jsem se vyčurat a už jsem ho tam měla. Jo, kohouta. Ano, ano, kohouta. No, ale kohout. A global, global, global. No, ale ty jsou ostrý kohout. Ano, je to velmi, to velmi. Ale kohouta vyvraždíte ochotně, ne? Ne, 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 tenhle ten je ochočený a ten se dá pohladit, že remizuje. Jo, ano. A kokrhá ráno? Ano, velmi. Kolik? Sousedům to vadí. Neustále teď, protože ji hledá. No teďko, ale jinak normálně měl nějaký čas. I předtím, protože ji zase příliš miloval. Vy máte tu drůbež nějakou narušenou tam? My se do sebe zamilovali, ta umřela možná zoufalstvím nebo touhou. On jí Jo, takhle. Uhnal. On jí uhnal. A teď se ukokrhá sám. A co tam máte ještě? Máte nějaký zbytek ještě v drůbeži? Ne, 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 ano, mám samozřejmě ještě jednu slepičku. A jinak mám 38-letou želvu. A zbyly mi ještě pár koček mi zbylo. No, ale... Mívala jsem jich víc, teď mám jenom tři. Tak. Tři, no ano. Tak to je normální takový. Takže pojďme k tomu dobře, pro Artu. Pojďme pro Artu. Já mám za úkol, ale nejsem ani mluvčí, nejsem ani... Ano, připomenout jenom. No. Připomenout veřejnosti, lidem, zájemcům, že právě probíhá 21. ročník pro Art Festivalu, což je festival, jehož jaksi otcem myšlenky je Martin Dvořák, který ho kdysi založil, a jde o díly, workshopy, balet, tanec, hudba, jsou součástí toho festivalu. Ty jsou součástí tohoto festivalu. Hudba, zpěv, divadlo, kreativní psaní, foto, video a tak dále. Umělecká tvorba ve všech žánrech. Teď to proběhlo na Kačině, v červenci bude v Praze, v Brně, vždycky 4 dny. Po 4 dnech. Já mám Slavonice v srpnu, před námi Slavonice je Jičín. Jsou krásné. Slavonice jsou nádherné, moc se těším. Před námi je Jičín a poslední je v Olomouci poslední týden, v říjnu. Ale co tam budete dělat vy? Já? No, no tam a budete... teď se zasmějou. No. Ne, ale vy tam budete učit herectví nebo co? Já... No tak je to tak nazvaný, je to takový workshop. Ano, jo? Je to takový. To znamená, workshop. Pokusit se může, kdo má. A já si s nimi budu hrát. No. A vy to děláte poprvé taky, že? Ano, dělám to poprvé. Poprvé. Mě by zajímalo to složení, vy máte už trošku. Ne, právě, takže já jsem zvědavá na to, jestli se mi tam sejdou všechny generace. No a teďko tam budou muži, ženy, mladší, ano. Starší, to je to... Už já to se přiučím, já se i přiučím určitě. No. Já jsem zvídavý člověk, to bude pěkné. Zas zvídavý člověk? Ano, velmi. V jakém oboru nejvíc tak? No nejsem voyeur, jestli ne, tak já, myslíte. Tam jsem nezamířil ani náhodou. I když. Ne, tam jsem nezamířil. Postavit si auto před panelák. Jo, to jako, že byste chtěla nějakou hloubkovou deziluzi, jo? Ne, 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 párkrát se mi stane, že občas sleduju, jak ty domácnosti vlastně dělají, jak se pohybují ve stejných vzorcích. Ano. Jo? Když se rozsvítí, pak věší to prádlo na balkóně. Vy máte nějak šťastně položený ten domek, že vidíte takhle? Ne, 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 já nevidím do paneláku, ale občas třeba, když zaparkujete někde před supermarketem a ty jsou obklopeny paneláky. No, no a když mluvíte o zvídavosti, co je taková oblast vaší tradiční zvídavosti? Jako? Všechno. No to není možný všechno. Všechno, to takový hltáč. Jo. Jako hrtáte prostě všechno. Ano. Vy pořád hodně hrajete, že jo? Čím jsem starší víc, no. Že jo? Teď toho je dost. No a co teď? Teď jsme udělali překrásnou věc. Jo. 3D kampany v Žižkovském divadle Járy Cimrmana s Martinem Vokounem a Agnus Dei.
Mm-hmm. Kája Půčková a Eliška Nejedla. A hrajeme, diváci jsou na jevišti. Takže já to nemám rád. Nemáte? Já jsem jednou byl na tom jevišti jako divák. Tak... Máte úzkostě? Ne, já jsem šel do divadla a oni mě takhle vzali na to jeviště. A co jste udělal? Ne, byl jsem nasraný, no. A vykřikoval jste tam? Ne, ne, já jsem to otrpěl a už jsem tam nikdy nešel do toho divadla. Ale já jsem neplánoval být na jevišti, já chtěl být... A tady je to krásný, tady to krásně koresponduje. Já chtěl, no já vím, ale já jsem chtěl do divadla jako divák, já nechtěl být součástí žádného představení. A kdyby mě řekli, chcete na jeviště nebo do hlediště, tak já bych řekl do hlediště. Nejste rád viděn? Ne, tak když jdu do hlediště, no tak nejdu na jeviště a oni tahli na jeviště. Že jo, to se hercům stává, že jsou neradi viděni. Stává se vám to někdy? No tak to bych musel být jako komplikovaný případ. Jo, aha. Protože to jako u herce moc nejde, nebo že by nebyl vidět, ale nedívám se na sebe. Jo. Herci se na sebe některý dívají, což je jako jejich věc, ale já to nemůžu. Vy se na sebe díváte? Ne. Ne? No tak ráno v tom zrcadle musím, že? A pak večer. No a to ráno jen tak přelítnu kontrolně. Jo. Si řeknu, no, pořád pěkný a jdu. Ano, no. Přesně. Ale tak vy máte trošku, že jo, tu práci, tak ano, ano. To znám, čili poledne. Ano. Kolik stáváte? Já? Když se zbudím. Ale to je různý, no, tak... No když říkáte v poledne, já stávám v půl páté. Vy stáváte v půl páté? Abych to stihla do toho poledne. To já někdy stávám, protože jdu čůrat a pak ještě dadám. Aha, tak to... Nesmíte pít večer, už jsme starší. No, můžu pít, ale pak půjdu víckrát, nebo dřív ještě. Ano, ano. No. A jenom, že já největší žízeň mám večer. A kolikrát se chodíte? Cože? V noci kolikrát chodíte? Jednou, tady je to jak na vyšetření. A někdy ani jednou, někdy dvakrát. Ale teď se vás zeptám skutečně, než jste začali točit ty lišáky, vy jste jezdil na koni v té době? Ano. Aha, to já jsem jezdil poprvé na film Na Žižkově válečném voze. Aha. No, zkoušela paní režisérka Plívová na to Kluky z venkova, nikdo to neuměl. Ano. Tak musela vzít Pražáka, já jsem jí to pořád opakoval, protože ona mě pořád říkala, ty jsi z Prahy, ty nevíš, jak to chodí na venkově. Já jsem říkal, jste měla ty venkovský chlapečky, tak kde jsou s těma koňma. Mm-hmm. No, to jste si musela vzít Pražáka. A já jsem se chtěl zeptat, kolikrát vy chodíte? V noci? Nechodím. Vůbec? Mm-mm. Ženy to mají lepší. Až když stávám, no. Takhle, on už taky nikdy nechodí, ale není to, že by neměl. To zjistí až ráno. Že je víc než spocenej. Jako. Tak v téhle fázi zatím nejsem, ale... takhle, já většinou si pak ještě lehnu a dodám. A víte, co já mám hrozně rád? Co? Po snídani si jít natáhnou. To je pěkné, že? Co? Že je to pěkné. No to je nádherný. No, děláte to taky? Až po obědě. Po obědě taky. Čím jsem starší, potřebuju už těch 20 minut, já tomu říkám dokument, tak už se protahuje na tu hodinku. Ne, po obědě jdu taky. Když můžu. Já vás jdu po každém jídle. Jo, takže... Po snídaně, po obědě a po večeři, no. Po snídaně na chvíli, po obědě díl a po večeři, to se to vleče až do rána. Na představení to je dobrý. Ne, já při představení jsem úplně vyčerpaný, zívám a ano. Tak dále, to nemáte? Ale to se mozek připravuje ano. Na jiný druh ano. Myšlení, on potřebuje hodit kyslík do ano, on se chystá na adrenalin ano. A tak. Proto člověk zívá. Pak no, nevíš, tam vybuchnu do slova. Ano, vybuchnu. To si dovedu. A pak se schoulím jako ta vaše hedvábná slepička a jdu domů. Neříkejte to. Proč? Protože budu plakat. Ať já jsem živej zatím. Vilma Cibulková!